že mohu opět pomocet našem farníku starat ve Žlčanech, přivítat svatého Mikuláše, svatý Mikuláši, skrčíte všichni v naší farnosti. Děkujeme, že jsi nám našel čas a děkujeme za tvou štědrost na návštěvu. Pochválen buď Pane Ježíš Kristus. Tak můžete si posadit. Děkuji panu farářovi za přivítání. A já jsem se také těšil na ten dnešní den. A kdo pak se ještě těší? Ještě někdo? No prosím. Taky, no tak se těší. A tam za děcka pojďte blíž, kdo mě tady blízko, tak dostane daleko, to mě ti ostatní třeba nezbude. No, tak výborně, to je ono, a všichni mi ty děti také dobře. No tak. Tak už jsme to slyšeli, svátek svatého Mikuláše, svatý Mikuláš už je to mnoho let, co chodil po zemi. Skoro 2000 let, a ještě to musí stále chybí, ale to nevadí. Ona se to bude lepší počítat. Protože ten svatý Mikuláš je velmi starý, má bílý vousy, že ano, vidíte to, ne? No tak. Tak už taky špatně se mu chodí, protože tak pomalu pomáhají mu andělíčci, že pak se mohou lítat, ale představte si, že by lítal Mikuláš. Nebylo vám, že jo? No a taky špatně slyší. Takže když budete tady dneska bavit se s Mikulášem, tak musíte mluvit hodně nahlas, aby ten svatý Mikuláš to slyšel až v tom vědí. A bývá to tak zvykem, že se svatý Mikuláš musí dětí na něco zeptat. Jsme v kostele a tak byste měli dětí něco vědět, co to vlastně teď máme za dobu. Scházíte, no tady to tak prostě, a teď je na řadě, abys mluvil hodně nahlas, aby to ten Mikuláš slyšel. Tak ještě jednou. Ano, máme advent. A advent je doba, kdy se připravujeme na jaké svátky? Vánoce. Výborně. Podívejte, ani se nemusíte hlásit, když to řeknete, kteří to víte, a pěkně nahlas, postel nespadne, vypadá dobře. Ale aby to bylo slyšet, až jedný. Takže nemusíte se hlásit, tak na to bude vidět, tak pěkně nahlas zavolá. Dneska se může, dnes při této příležitosti, se může prostě i křičet. Je to tak, když to vypadne? Mohou mluvit hodně nahlas. Nespadne postel. Nespadne. Tak dobře. Tak připravujeme se na Vánoce. O Vánocích na co čekáme? Na Ježíška. Výborně. A Ježíše, kde se narodil? Betlém. A kdo pak ví, kde ten Betlém asi je? Itálii není. Kde? Izraeli. Ano, je to fyzika. V Jeruzalém je ten taky správně, ponieważ ten Betlém je takový kousíček do Jeruzaléma, jak tady odsudou hvězda, takže není daleko. A tam se Ježíšek narodil, no a roste tam v rodině tesaře svatého Josefa, jeho maminka byla pana Maria, to všichni určitě víte. A až vyrostel, tak chodil po té zemi, vyučoval lidi, říkáme, že hlásal Boží království a vyzýval lidi k pokání. Co pak je to pokání? A už je těžší otázka. No? Hlásá to Boží království a ono se to všem nelíbilo. Už když se narodil, tak se to nikomu nelíbilo. A když se narodil v tom Betléně, komu pak se to nelíbilo? Ano,
nahlas, tak ty to zkusíš. No výborně. A tak Herodě, co chtěli udělat? Ano, ale podařilo se mu to? Protože svatý Josef, Panna Maria a malý Ježíšek s nimi tedy se odešli někam schovat. Víte kam? A země se jmenuje Egypt. Tak oni odešli, tak Ježíšek tady toto velké nebezpečí přežil. Ale pak se vrátil a už jsme to říkali, hlásá to Boží království a to se také někomu nelíbilo. Že jo? A tak co s ním udělali? Ukřižovali ho. A tak Ježíšek na kříži umřel, tedy Ježíšek, to už byl velký muž, Ježíš. Ježíš Kristus ho nazýváme, že? Umřel a to bylo všecko? A co se potom stalo? Stál z mrtvých. A to je důležité. To je nejdůležitější, poněvadž jsou smrti a svým vzkříšením nám získal věčnou spásu, jak se o tom modlíme také v jednom z těch růženců. A teď je ta nejtěžší otázka, a co to je ta věčná spása? To je snad už pro nějaké učence a teologii, a teď uvidíme dneska, jestli to dáme dohromady. Co to je ta spása věčná? Pojď nám to říct, zkus to. Zase třeba vlastními slovy. No, to je, že když umřeme, nebudeme dále. No, a to je ono. To je ono, nic víc není potřeba vědět. Když budeme dobře žít, dobře se chovat, chovat dobré skutky a ne zlé skutky, tak se dostaneme do nebe. No a v tom nebi, tam o těch dobrých a zlých skutcích, do zemí, oni jsou tam všechny ty naše skutky zaznamenány. A teda i vaše skutky. A co myslí děcka? Konáte dobré skutky? Taky ano? Jo? A konáte taky špatné skutky? Taky nějaký hříchy. A tak přihlaste se, kdo koná špatné skutky. No to je vzácná sebekritika, tak to je dobře. A my o tom taky něco víme. Já tady mám dva anděly, podívejte se. Tady tento anděl, ten má stříbrnou knihu. Zlatou nemáme, protože zlato patří jenom Pánu Bohu. A to je stříbrná kniha a v té máme zapsány ty dobré skutky. A tady ten druhý anděl, ten má černou knihu. Co pak tam bude zapsáno? Říci, ano, ty špatné skutky tam budou zapsány. Tak je to tak. No a tady ten anděl, když se podíváte, on má taky takový stříbrný boty. Představte si to, to je od toho, že spravuje ty dobré skutky. A tady ten anděl, anděl je městice, ukaž tam, jaké máš ty boty. No on má černý, vidíte, já se od těch hříchů už nakazuje, že začíná černat. Už to je takový trošku, ten anděl malinko poškozený, ale on se napraví. No a tak se podíváme, na koho se podíváme, na ty dobrý skutky nebo na ty špatný? Co bys? Na dobrý, no tak andělíčku, otevři nám tu knihu. A koho bychom tak vybrali, že těch Zelčanech dělá dobré skutky? Máš tam někoho? Michaela Kalvodová, která to je? Je tady? No Michaela. A tak Michaela, pochyl se trošku. Řekni nám, jaké skutky dobré děláš. Městice, postav se, ukaž svoje. No, tak seš tady jako zrovna dobré skutky. A myslíte, že je Čačanek jenom jediná? Ne. Není. Tak kdo dělá ještě s Michaelou dobré skutky? Jenom tady čtyři pětí, to je málo. Ty taky, a ty tady asi taky? Tak to je v pořádku. A jaké pak dobré skutky ta Michaela dělá? Pomáhá. Je hodná, pomáhá mamince. A kdo ještě pomáhá mamince? Všichni výborně. A jak pomáháte? Tak třeba co děláte? Jaký práci když? Tak to je výborný. Tak pojď výště. Řekni mi to, jaké dobré skutky dělá. Vážit.
tak mě někdy pozvědí, ano, svatý Mikuláš by přišel, až mi se dobře uvaží. To je velice dobrý skutek a dokonce chutná. Uvažíš dobře, že? A ti co? On se jenom zbožně dívá. Jak na svatý obrázek. Rozkošný chlapec. A teď se podíváme taky na ty špatný zkušky, co říkáte. A nebo, jo? To já jsem si myslel, že řekněte, abych tu knihu nechal zavedenou. Nebudu vám hodit? Tak kdo chce, abych vám tu knihu otevřeli? Kdo chce, abych vám neotvírali? A tak to je taky. 50 na 50. Procent. Takže udělí s těma tepelnýma vodičkama. Ukaž nám tu knihu, otevři. Já už tady moc vidím Jakub je tam. Kdo to tam je? Jakub. A dál se jmenuje? Ryba. Jakub. A kde pak ho máme, Jakube? No to musí, Jakub nás jenom to obýváš tady? No, občas se zemšiáš. Počkej, pojď sami, pojď. Tak jak to je, Jakube, s tím zlobením? Občas se zemšiáš. Jste dobrý. No tak. Veru, no. A to jako umíš dělat i do budoucna? No, nevím, ale asi ne. No tak, to je dobře, protože to, co jste říkal, to je dobré přece vzít. A to je taky komu spasení potřeba. Aby nám Pánu odpustil všichni, tak myslím, že takové dobré přece vzítí, jak má Jakub, a to je vlastně takový dobrý příklad pro vás, pro všechny. Že jo, pro dělat ty hříchy, ono je to někdy takový lákavý a příjemný, že jo? Když tam vidí něco, co by se mi třeba hodilo, nebo když se mi nechce pomáhat rodičům, nebo když tam na někoho pokřikuju, nebo se nějak chová špatně, no tak potom, když chci, aby se to skladilo, tak musím to hlitovat, být to dobré přece řetí. Tak Jakube, já tím přeju, aby se ti to dařilo. Jo? Takže už to asi nebude. Tak je to dobře. Tak natouskáme Jakubovi. A teď těm napraveným hříšníkům, těch si musíme zvlášť vážit. A ten Ježíšek, když vyrostl tak jako velký muž a hlasatel toho Božího království, taky řekl, že co dělá dobrý pastýr? Hledá i ty ztracené ovce. Jak to není ztracená ovce, jak je dobrý příklad pro nás, pro všechny. A taková ovce, která se ztratí a která se najde zpátky cestu, ten pastýři, to je dobrý příklad pro nás, pro všechny. A především dobrý pro nás znamení je, že ten pastýř ty ztracené ovce hledá. Tak to si buďme vědomí všichni, pastýř pro nás starší. Takže dětská, Mikuláš vás vyzkoušel, co bude následovat? Nějaká muzika? Jo! Máme nějakou muziku? Tak si poslechneme nějakou muziku. Oh,
děkujeme, to byla dokonce píseň o svatém Mikuláši, protože ten se projevoval právě tím dobrým srdcem. A zatím zatleskáme naši ctěnou. A teď přijde děcka to hlavní. Co to bude? No výborně. Takže Mikuláš by tam neunesl. Ten svatý Mikuláš taky za tady nevětší. Tak poprosíme vymyslelky, aby byli tak hodní. Donesli nám ty dárky. Já se tady posadím, abych vám byl blíž. Dárečky vám dostáte, každý přijde za mnou. Dostanete nějaký ten dárek. Za dárek se musí taky podělit. Takže to tak výborně. A s dárkem se musíme taky třeba rozdět. Výborně. Tak. A teď poprosíme nějakého statného, silného a velkého muže. Pojď sem, tady ten statný a velký muž. To je tady ta hůrka. Víš, on jsi nadešel Adam a ten už nechce být biskupem. Ty budeš biskupem, jo? Ty se jmenuješ jak? Lukáš. No tak prosím to, taky Lukáš, to by taky velký svědec. Tak Lukáš, drž to hezky. A my jdeme na ty dárky a Vládeš nám něco zpívá a anděličkové mohou odložit ty dřešně kůži a ty svatý knihy, tak a já budu dávat dárky.